já jsem velice rád, že přijímka pak dopadla dobře, že jsme splnili všechny termíny a škola bude moct pokračovat vlastně v běžném provozu a žáci nebudou nějak omezováni a budou moct využívat vlastně zrekonstruovanou školu. Je to akce, kterou jsme dělali vlastně od začátku prázdnin. Akce málo viditelná, ale pro město strašně potřebná. Bylo to vlastně investováno přibližně 90 milionů korun a došlo k celé rekonstrukci té školy, včetně kuchyně a celého zázemí. Takže tímto se vlastně snažíme starat ten náš majetek postupně. Je to další škola, kterou jsme zrekonstruovali, jako generála Klapálka a části školy Václava Havla. A vlastně zajišťujeme tak tím vlastně potřeby města do budoucna, že nedojde k žádnému kolapsu, co se týká školství. V podstatě já, co se týče výhrad, tak tady mám výhrady dokončit zámky ve dveřích, opravit jedny dveře, jo, to jsou tam, protmy, kanalizací, napojení sifonů, které jsou, a opravy výmale ještě v některých částech, které jsou ještě na praží výmavy, ale jinak si myslím, že to je v pořádku. Jo. V téhle části tam se ještě podívat vzadu, ale jak tady si myslím, že to je v pořádku.